Takže dobrý večer, vítám vás na přednášce Se včelaři o včelách. Dnešní přednášku nám bude dělat pan profesor Jaroslav Petr. Je znám, jestli někdo poslouchá pořady Meteor, tak je to popularizátor vědy. Je úplně úžasný, jak to vysvětluje, všichni to pochopíme. Takže já jsem ho poprosil, aby nám připravil něco na převčelenost, protože ta převčelenost vlastně určitých lokalit sebou nese obrovský velký rizika. A teďkon se vlastně bavíme, nebo budeme se bavit v prosinci o sršní asijský, kdy budeme mít další přednášku, která bude online, a budeme se vlastně bavit o tom, jak se sršní bránit, ale těžko se můžeme bránit vlastně něčemu, co má krajinu připravenou k tomu, aby mohl krásně růst a narůstat a to. Takže uvidíme, co nám na to řekne odborník v tom prosinci, a přeju příjemný zážitek a předávám slovo. Děkuju. Jinak otázky samozřejmě, které budete dávat, přenosy online, takže otázky, budeme se na ní dívat a dáme je, když tak, panu profesorovi. Děkuji. Není včelař ještě, prosím. Jo, není včelař. Ano, já jsem jediný tady v tomhletom sále, kdo nemá včely. Jo. Takže já k tomu přistupuju teda s velkým respektem, protože taky omluvte, když nebudu používat včelařskou terminologii správnou, protože jsem opravdu jenom jako úžaslej laik, to sleduju. A tahle přednáška vznikla tak, že mi zavolal pan Šimonovský a říká, jestli jsou nějaké studie o převčelení, o tom dopadu vlastně, když je příliš mnoho včel na samotné včely. A já jsem jen tak ťuknul do počítače a nějaký studie jsem našel, a tak jsme se domluvili, že teda já udělám přednášku, ale já na to nejsem odborník. Jo, takže už jenom když tady slyším, že na to budou dotazy, tak už jsem spocený, protože prostě nevím, jak budu odpovídat na dotazy. Ale pojďme se podívat na to, co jsem si já připravil. Protože musím říct, že asi jestli mám oproti vám nějakou výhodu, tak je to, že vlastně z profese mám přístup k vědeckým časopisům, ke kterým byste se těžko dostávali, jo, v univerzitních databázích. Takže já si to můžu přečíst velmi snadno. Takže teď vám to předávám, to, co já jsem si přečet. Nic jiného tam není. Takže není pro vás novinkou, že 3 z 5 soust, který spolknem každý den, že jo, se něčím cpem, takže za to vděčíme včelám a že teda ten přínos včel je obrovský a že i hospodářský, ekonomický, odhadují to Američani, že na světě nám to přináší 200 miliard amerických dolarů ročně, takže jako je to velký, velký biznis, že jo. A že úroda mnoha plodin stojí a padá s tím, jestli tam ty včely přiletějí nebo nepřiletějí. O tom taky já vám tady nebudu nic vykládat. Takže druhá věc je, a to už si asi většina lidí neuvědomuje, co my jsme s tou naší planetou udělali. Jo? Jak jsme jí vlastně, my zemědělci, já jsem zemědělec, já jsem vyštudoval vysokou zemědělskou tenkrát ještě, dneska je to Česká zemědělská univerzita, a můžeme si to dokumentovat, když byste vzali všechny savce tohohle toho světa, všechny, od myší přes netopejry až k velrybám, slony, antilopy, všecko, tak jsme tam i my jako lidi a jsou tam i hospodářský zvířata, že jo, dobytek a všechno tohleto, a dali jsme to na jednu hromadu, tak 62% z toho budou hospodářský zvířata. Jo. 32% budeme my lidi a na ty divoce žijící savce, na ty slony, netopejry, myši a velryby, zbydou 4% z té celé hromady. A když se podíváme na ptáky, tak ta drůbež dělá 72% z té hromady, ze všeho ptactva na celém světě. Jo? Jenom 28% jsou od vrabčáků až po kondory všechno. Jo? Takže takhle jsme s tím zatočili a hrozně se divíme, že se tady dějou věci, které jako se nám nevejdou do hlavy potom. Takže němečtí entomologové, jsme na půdě Goethe institutu, tak se odvolejme na německý entomologii, tak spočítali nebo zjistili, že od roku 1990 do roku 2017 se biomasa hmyzu, zase kdybychom dali všechny
brouky a mouchy a včely a vosy dohromady, tak se zmenšila na, o 75%, to znamená, je toho čtvrtka, co toho bývávalo, a to dokonce i v chráněných územích, v přírodních rezervacích. Jo, takže takhle my jsme, jsou studie, které říkají, že to není tak strašný a ukazuje se, že třeba vodního hmyzu přibývá. Jo, ale řekněme si, že vodního hmyzu je podstatně méně než toho suchozemského, toho běžného, který potkáváme. Jo, že nám přibývají vodoměrky, tak to nevyváží ten zbytek. Takže z tohohle toho laická veřejnost a možná i někteří včelaři přidojdou lehko k závěru, že včela je ohrožená. Prostě, že to je ohrožený druh, že jí musíme, jako čím víc tady bude včel, tím je to lepší, že je musíme zachránit, ty včely. Takže podívejme se na to, jak to je. Takže jestliže došlo někdy v historických nedávných dobách k propadu v chovu včel, tak už to máme dávno za sebou. A ten propad byl začátkem 90. let, když se rozpadal ten sovětský blok. A včelaři zjistili, že jsou taky ještě jiný zábavy, jako je třeba soukromý podnikání a další věci. A řada lidí prostě s tím včelařením sekla. Jo? Takže to byl ten, v tom východním bloku došlo k propadu, ale velmi rychle se to vyrovnalo. Jo? Ten propad máme tady někde. Tady. A není s tím žádný problém. Když se podíváme na ten kolaps včelstev, který byl v Americe, tak tady máme vývoj stavu včel ve Spojených státech. Tady teda nastal ten, se objevil ten kolaps. A vidíme, že, jako, že by tam byl nějaký velký propad, že se taky jako moc neděje. A tady máme zase znova zdokumentovaný ten propad z toho sovětského bloku. Jo? Tady máme, jak přibývala teda zemědělská produkce. Vidíme, že ta zemědělská produkce pořád jde nahoru. A tady máme přírůstek včelstev. Jo? Takže vidíme, že do roku 91 furt přibývaly. Pak došlo k tomu úbytku, ale tady se to někde zase v půlce 90. let otočilo a od té doby to jde zase nahoru. Takže jako ty včely z těchto statistik jako nevypadají, že by byly úplně ohrožený. Tady to máme po světadílech. Když se na to podíváme, tak tady máme včelstva v jednotlivých světadílech, takže třeba Evropa je zeleně, takže vidíme, že tady se to nějak potácí, ale zase ten propad je tady po roce 90. Jo? A tady už to jde zase nahoru, ale jinak vidíme, že třeba v Ázii to jde strmě nahoru a na dalších kontinentech taky. Tady máme množství včelstev přepočítaný na hlavu obyvatele. To už je číslo, který je dává jiný trend. Tam to jde jako zhusta dolů, jo? Když se na to podíváte, tak to jde zhusta, to klesá. Tady ta černá čára, to je globální průměr. Jo? Takže vidíme, že včelstva globálně rostou, ale v přepočtu na hlavu tak to klesá nebo to mírně stagnuje. Jo? To už něco ukazuje a tady máme teda, není to kdo ví, jak ostrý ta mapa, ale tady máme vlastně výkyvy v počtu včelstev. Takže tam, kde dochází k propadům, tak tam je to červený. A tam, kde dochází k tomu, že vlastně těch včelstev jako jednorázově přibývá, jsou tam ty plus výchylky, tak tam je to modrý. Takže když se na to podíváme, tak Američani mají propady, že jo? Včetně Aljašky, tam toho asi moc nebude. A tady je to Rusko, že jo, obrovský. Ale jinak to, co je šedý, tak tam nejsou údaje, jo? Takže tady máme počet včelstev a tady máme produkci medu a vidíme, že i tam, kde vlastně dochází teda k poklesu včelstev, tak stejně stoupá produkce medu. Jo? To znamená, ty včelaři jsou tam teda efektivnější a víc jim to nese. A tady máme teda ukázku toho, co se děje na těch kontinentech. Když se na to podíváme, tak jedině Evropa má počty včelstev v mínusu, protože je tam teda ten propad z těch 90. let, ale jinak, když se na to podíváte všude jinde, na všech ostatních kontinentech, Amerika ještě, jo. Ale jinak na všech ostatních kontinentech to jde jako raketově nahoru. Nejenom co se týče teda počtu včelstev, produkce medu, produkce vosku, že jo, výnosy, co se týče teda jako peněz, že jo, co za to jsou. Takže všechno to jde nahoru. A tady máme toho zakopaného psa,
protože tady máme teda, jak nám rostou plochy, tahle ta zelená čára, to jsou plodiny, které nejsou závislé na opylení včelama nebo na opylení hmyzem. A tahle ta fialová, to jsou plodiny, plochy plodin, které jsou závislé na opylení včelama. To znamená, to, čemu dneska říkáme opylovací krize, tak není daný tím, že by nám ubejvalo včel, ale je to tím, že strašně zvyšujeme produkci nebo plochy těch plodin, které jsou závislé na opylení. A prostě ty včely na to nestačejí. Ne, že by jich tam bylo málo, ale prostě my po nich chceme tolik práce, že ty, co tam jsou, tak to nestíhají. Když se pak podíváme, jak je to v Evropě, tak vlastně paradoxně velmi dobře jsou na tom státy, které asi nepatří k včelařským velmocem, jako je Norsko. Ale to není daný tím jako množstvím včelstev, ale to je podílem plodin, které jsou závislí na opylení včelama. Jo, takže my jsme, jako vypadá to, že máme málo včel, protože vlastně ty včely, které tady máme u nás, tak to jako zvládnou na 50 až 75% v této kategorii jsme. Ale neznamená to, že máme málo včel. Znamená to, že máme příliš mnoho, na to, co máme včel, máme ještě pořád příliš mnoho těch plodin, které teda potřebují opylení včelama. Takže tohle to je podle mě jeden jako z velkých problémů, který ten chov včel vlastně a jejich využívání v tom zemědělství provází, protože se odvírají nůžky mezi tím, jak jsme schopní vlastně udržovat stavy včel nebo je navyšovat třeba i a jak nám rostou plochy plodin. Jo. Takže tyhle nůžky se prudce odvírají a ono to není jako nějaký výjimečný fenomén, ono to zapadá do celkového kontextu toho, co se děje na téhleté planetě. Protože zhruba od 50. let minulého století dochází k prudkému nárůstu nejrůznějších veličin. Jo? Takže tady máme třeba oxid uhličitý. Jo? Takhle stoupal v ovzduší, najednou bác strmního přibývá. Oxidy dusíku, metan v atmosféře, ozon, povrchové teploty, to je to globální oteplení, okyselení oceánů, úlovky mořských ryb, pěstování nebo chov různých těch krevet a garnátů v kulturách a tak dál a tak dál. Tady máme ztrátu tropických lesů, že jo. Všecko to jde prostě jako, se tomu říká big acceleration, jako velká akcelerace, velký urychlení. A stejně tak teda máme hrubý domácí produkty, investice zahraniční, městská populace, využití energie, spotřeba hnojiv, výstavba přehrad, že jo, využití nebo spotřeba vody pro výroba papíru, doprava, telekomunikace, mezinárodní turistický ruch, všecko to jde strmě nahoru. Takže tohleto, tenhle ten trend, který je obecný, tak někteří lidi říkají, že vlastně od toho 50. roku, 1950, žijeme už v nový geologický epoše, že jo, jako jsme měli Jura, Křída a tyhle ty, tak teď, že žijeme v takzvaném antropocénu. A ten antropocén znamená, že člověk je hlavní hybnou silou v přírodě nebo tohodle toho světa. Už ta příroda je na vedlejší koleji a už to vlastně valíme my lidi, ta lidská civilizace. A klasická ukázka je, že když si vezmete všechny eroze, všechno to, co unášejí na horách řeky, ty šutry a písek, to, co odfouká vítr z polí a v pouštích, tak lidstvo toho přemisťuje 10x víc než ta příroda. 10x víc materiálu přemisťujeme tím, že stavíme, budujeme, převážíme a tyhle ty věci. Takže tohle to je, ty včely, tak jak jsem je tady popisoval, jak to tam jde nahoru, tak to je přesně v kontextu toho antropocénu. Takže jestli máme převčelení nebo nedovčelení, tak vy jste tady měli přednášku, kde vám odborník na slovo vzatej ukazoval, co dělají včely v ostatním hmyzím opylovačům. Jo? Velmi markantní to je v oblastech, kde včela medonosná není původním druhem. Jo? Tady máme, jak se šířila včela medonosná vlastně americkým kontinentem, jak to postupovalo, jak to tam ty osadníci dovezli, že jo, a vytlačuje teda ty místní hmyzí opylovače. To do toho nebudu zabíhat, protože to jste slyšeli daleko líp, než bych to já dokázal odpřednášet. Takže teď jsme to, o co mě žádal pan Šimonovský,
nakolik může včela medonosná ohrožovat sama sebe tím, že její populace je příliš početná. Pojďme se na to podívat. Takže když si vezmeme lidmi neovlivněnou krajinu, taková, jaká tady byla, než když tady pobíhali lovci mamutů a nebyli tady ještě první zemědělci, kteří začali pálit lesy, že jo, a začali si dělat políčka, tak to vycházelo, že v průměru bylo 1 až 6 včelstev na kilometr čtvereční. Takže počítejme 3 včelstva na kilometr čtvereční, že tam mohly být, jo, že to byl tak průměr. A teď, když se podíváme, jak je to dneska v Evropě, tak my jsme tady v srdci Evropy a jsme oranžový nebo červený a máme 5 až 7. Jo. Takže jsme vlastně vysoko nad tou hranicí, to, co byla původní krajina. Máme tady úplně jinou krajinu, než měli teda ty lovci mamutů. Že jo. A vidíme, že teda ty počty jsou někde docela drastický. Že jo. Máme víc jak 9. Takže pojďme dál. Tohle to jsou průměry. Průměry na velkým území, jako je Česká republika. Tak když se to spočítá, ale vy jste včelaři, tak vy to víte, že prostě na tom jednom místě může být těch včel podstatně, podstatně víc, než jsou 3 nebo 6 včelstev na kilometr čtvereční. Prostě. Jo? Takže takhle ta hustota je mnohonásobně větší. A třeba v těch Spojených státech, tam je to ještě spojený s tím kočováním, že jo, oni podle té vegetační sezóny tam takhle migrujou. A takže vlastně velmi významný podíl včelstev celých Spojených států tak je víceméně soustředěný na jednom místě, protože dělají mandloně v Kalifornii a brusinky někde na tom atlantském pobřeží a všechny tyhle ty věci, že jo, tam takhle točej. A vlastně z té vysoké koncentrace těch včelstev se vůbec nevymotají. Takže mají dneska ty kolonie, že jo, ty kolapsy těch včelstev a vidíme tady ty ztráty, které jsou, já to tady mám do roku 2021, tady jsou zimní ztráty jsou šedě, letní ztráty jsou žlutě a celkový roční ztráty jsou oranžově. Takže vidíme, že se to pohybuje jako na hranici, já nevím, nějakých 30-40%, že jo, ty celkové ztráty, 45%, což je docela drsný. Ale oni to utočí, že jo, že ty včelstva množej. Takže tady máme ty rozkvetlý mandloňový sady, že jo, takže 80% produkce mandlí je z Kalifornie a 60% včelstev z celých Spojených států, když ty mandloně kvetou, tak se tam nahrne, takže se nemůžeme divit, jak to tam potom vypadá. Že jo. Takže když jsou ty včely příliš nahusto v té krajině, tak se ukazuje, že na to reagují, protože když ta včela letí za zdrojem potravy, o kterým se dozvěděla díky těm tancům a zjistí, že to tam je obsazený, protože těch včel je tam hodně, tak se vrací zpátky a tím tancem dává ten stop signál. Že jo? Jako když tam nějaká včela láká k tomu zdroji, tak ona k ní přijde a vlastně potlačuje ten její tanec, aby nelákala další dělnice. Jako by jí říkala, hele, nelítejte tam holky, protože je tam plno, nemá to cenu vůbec. A na druhé straně teda dochází k mobilizaci těch létavek, protože jako ty zdroje tam nejsou, jsou obsazený, takže ty včely mají jako tendenci, tak budeme někde jinde budeme hledat něco, kde teda ten pyl a ten nektar nazbíráme, ale pokud je to převčeleno, tak není kde. Jo. To znamená, ty včely jako jsou tlačený, aby nelítali na ty vydatné zdroje, protože ty jsou obsazený, ale aby vylítávali někam jinam, hledali další zdroje potravy. Jo. Takže jsou v docela svízelné situaci, protože vlastně lítají, ale nemají kde nabrat potom. A další problém je, že ve chvíli, kdy je to tam nahusto, tak ty včely zhusta netrefějí do svého úlu. Jo? Takže je tam to, co v té angličtině oni označují jako drift, že vlastně ta včela vleze do jiného úlu, což je problém z hlediska přenosu chorob především. Aspoň tak to ty odborníci teda líčej, že ve chvíli, kdy máte to včelstvo nemocný a ty včely z něj teda vlastně při návratu blouděj i do jiných úlů, tak to tam roznášej. A v tom hustém
nahuštění těch úlů na jednom místě, tak tahle ta pravděpodobnost vám dramaticky stoupá. Jo, ještě si to ukážeme potom na konkrétních případech ze Švýcarska třeba. Představa, že čím díl jsou organismy v kontaktu s původcem choroby, tak vlastně ten původce choroby krotne. Jo? To byly diskuze i kolem covidu, že jo? Že ze začátku zabíjel, že jo? A Jarda Flegr a tyhle lidi říkali, jo, on skrotne. Jo? Ale Delta třeba, která nebyla rozhodně z těch prvních a už jsme s tím koronavirem nějakou dobu žili, tak najednou přišla Delta a ta Delta byla horší než ty přední. To znamená, tohleto pravidlo sice jakoby v průměru nebo v globálu platí, ale zdaleka ne vždycky. To znamená, ve chvíli, kdy tam máte tu populaci nějakého hostitele a máte tam původce choroby a žijou spolu dlouho, tak to vůbec neznamená, že ten původce choroby bude čím dál tím mírnější. Virulence, čili škodlivost toho původce, může narůstat. A tady se to děje právě ve chvíli, kdy to máte nahuštěný. Já tady mám virus deformovaných křídel třeba, tak tam se ukazuje, že opravdu, když je tam hodně vysoká hustota těch včelstev, tak protože se vlastně ten virus potkává s různýma populacema těch včel, se včelama s různým genetickým backgroundem, s nějakým genetickým základem, tak vlastně to je pro něj taková živná půda, kde on tu virulenci může zvýšit. A za druhý, potkávají se vlastně viry z různých zdrojů a můžou rekombinovat. To znamená, ten virus, některé viry mají třeba dědičnou informaci rozdělenou na několik částí. A teď teda, když dva různé viry nakazejí jeden a ten samý organismus a skládá se tam nový virus, tak představme si, že jako chřipkový virus má jich, myslím, 7 těch částí, že jo? Dostanete dva chřipkový viry, tak můžete klidně mít tam nový virus, který má 3 díly části z toho jednoho viru a 4 z druhého, jo? 5, 2, 6, 1. A takovéhle kombinace tam vznikají a ty můžou být zase škodlivější. To znamená zase představa, že ty choroby jsou jakoby, že to vyšumí, jako, jo? Že se to taky úplně neplatí. A nemá to jenom negativa. Ve chvíli, tam máte včely nahusto, tak se ukazuje, že když potom teda vylítají matky, že jo, s trubcema, tak ty matky se páří daleko častěji, teda mají víc trubců, víc partnerů, že jo, při tom svatebním letu, než když je tam těch včelstev málo, jo. Takže tohle to je, aby jsme neříkali, že je jenom všechno špatně. Řekněme si, že čím víc je tam trubců, čím víc je ta matka oplozená větším počtem trubců, tak pak to včelstvo bývá životaschopnější. Na to jsou práce, aspoň co já jsem četl. Takže teď se můžeme podívat na takový extrémní případ toho, kdy je opravdu převčeleno. Jo? Tenhle ten chlapík, jmenuji ho tady toho Petra Lloyda z univerzity v Melbourne, proto, aby jako opravdu bylo jasný, že tohle já jsem nevymyslel, na tohle já jsem nepřišel, to jsem si prostě přečet a tahle ta práce mi přišla jako hodně zajímavá. Protože víme, že na Novém Zélandu a dneska i v Austrálii se prostě pěstuje balmín metlatý, kterýmu se říká tím maorským slovem manuka. A vy znáte všichni asi manukovej med, protože ten je teda považovaný za léčivý a je teda se sakra drahej, že jo, ty novozelandský chovatelé včel ho prodávají za $150 kilo, ale když se to pak prodává, teda když si to kupuje ten spotřebitel, tak ho kupuje, co já jsem čet, údajně i za $1000 kilo, jo, když je to nějaký super med. Takže vidíme, že jako kdo se na tom kapsuje, jako ty včelaři jsou ty poslední, že jo. A tomu medu se teda přisuzují léčivý účinky, to znamená, ta manuka se jako někde i jako zakládají plantáže manukový, ale tam, kde ta manuka roste, tak tam vlastně ty včelaři se snaží umístit ty svoje včelstva a třeba na tom Novém Zélandu je to opravdu válka, aspoň co píše teda ten Peter Lloyd. On říká, že tam se prostě kradou včelstva, že jo, ničejí se včelstva konkurentům, prostě je to opravdu tvrdý konkurenční boj o to, kdo teda toho manukovýho medu tam jako nahrabe nejvíc. Takže celkem se na Novém Zélandu vyprodukuje ročně 20 000 tun medu a z toho 3 000 je manukovýho, jo? Nebo tak se prodává, už jsem říkal, $150 za kilo.
A je tam opravdu široký spektrum včelařů, který se o to snaží. Jsou tam staří, zkušení včelaři, pak jsou tam nováčci, kteří do toho prostě vlítnou, protože v tom vidějí příležitost si vydělat prachy velmi rychle, velmi snadno, naivně, že jo. Ale jsou tam třeba i cizí investoři. Jo? Jsou prostě firmy, které do tohohle toho investují, protože v tom vidějí velký biznis. A to jsou lidi, kterým vlastně jako jde jenom o ty prachy a jako nějaký včely a nějaká manuka je jim vcelku ukradená. Jo? Takže je tam obrovský boj o ty místa, že jo, tady kvete manuka a tady vidíte, co už je tam jako úlů, že jo, připravených. Takže na tom Novém Zélandu je 30 podniků, který mají víc jak 3000 včelstev. Největší včelařství, když to tak řeknu, tak má 30 tisíc. A tohle to jsou vlastně jako firmy, které se snaží tomu dát nějaký řád, protože to dělají prostě ve velkým a je to jejich živobytí. A měli to spočítané, že by bylo dobré, aby ty včelstva byly od sebe, nebo ty včelnice, aby byly od sebe aspoň 4 kilometry. Jo. Ale jak je ten obrovský hlad po té manuce, tak platilo pravidlo, že teda nesmí být blíž jak 3 kiláky a dneska už se ani ty 3 kiláky nedodržují a mají to 2 kilometry od sebe. Jo. Takže oni tomu říkají overcrowding, jako vlastně je to převčelení, že tam je na malý ploše obrovský nebo velký množství prostě včelstev, který se tam perou o tu pastvu na té manuce. Takže ty včely soupeřejí mezi sebou o ten nektar a o ten pyl, tam je ho samozřejmě limitované množství a v řadě případů, prostě, jak je tam v těch včelstvech příliš, tak prostě nenazbírají dost ty včely. Jo. Nestačí jim to, mají nedostatek potravy, ty včelstva tam slábnou a začínají si mezi sebou loupit, že jo, ty dělnice přelítají z úlu do úlu a samozřejmě, že jakmile přelítají z úlu do úlu, tak přenášejí choroby a cizopasníky. Takže druhý extrém je, že i v té samotné včelnici si ten včelař k tomu manukovému porostu prostě nastrká příliš mnoho úlů. Tohle to ty zkušený včelaři nebo ty profíci se jim to prej většinou nestává. Stává se to těm mlaďochům, který prostě těm jankům, který do toho teprve vlítli a teď teda jsou nenažraný a chtějí teda mít co nejvíc těch úlů tam, aby nabrali toho manukového medu co nejvíc. A ty teda vlastně pokud se dodrží ta vzdálenost od ostatních včelařů, tak jim příliš neškodějí, jo? Ale sami sobě škodějí, protože tam mají prostě příliš mnoho včelstev a ty včelstva zase slábnou, protože se prostě na tom porostu neuživějí. Takže tady teď se přestěhujeme z Nového Zélandu k nám blíž a to do Švýcarska. A tady na této mapě vidíme, jak je teda zavčelený Švýcarsko. Vidíme, že to je velmi jako nerovnoměrný. Je to logický v těch vysokohorských polohách, jako se nevčelaří, že jo, a nejsou tam pro včely podmínky. Naopak v těch údolích, v místech, kde je zemědělská produkce, tak je to včelaření daleko jako častější. Takže ty rozdíly jsou obrovský a oficiální statistiky dokonce uvádějí, že došlo po druhé světové válce k poklesu počtu včelstev ve Švýcarsku. A teď se ukazuje, že to je omyl, že to je prostě, že ty statistiky byly jako chybně udělané. Takže zase to, já to jenom se vracím k tomu, že jsme se bavili na začátku o tom, jestli včel ubejvá nebo přibejvá. Takže někdy i oficiální statistika vlastně může dávat naprosto zkreslený obraz. Vrátím se k Marku Twainovi, který říkal, že jsou 3 stupně lži, že jo, lež prostá, křivá přísaha a statistický údaj je jako nejhorší. Takže to může platit možná i pro ty švýcarský včely. Pojďme se podívat. Ti Švýcaři si dali záležet, protože tam měli teda nákazu hnilobou včelího plodu. Tak si dali záležet, jak udělali si takovou statistiku, jak je v té oblasti jako hustej výskyt těch, nebo kolik je tam včelstev na jednotku plochy a jak se jim to tam šířilo. Jo? Takže když to brali po kantonech, po velkým území, tak tam nic nezjistili.
protože vlastně to převčelení je na daleko menších plochách, než je kanton. Na tom kantonu se to pak zprůměruje. Takže když to ale vzali na okresy nebo na obdobu našich okresů, tak tam už to bylo jasný. Jo, protože rozdíly mezi kantonama na plochu nejsou velký. Rozdíly mezi jednotlivýma okresama i třeba v rámci kantonu, co se týče počtu včelstev, jsou velký. Takže tam najednou se ukázalo, že kde je hodně včelstev, tak tam se teda ta hniloba toho včelího plodu jako šířila daleko intenzivněji, než tam, kde jich bylo méně. Takže tady máme opravdu jako, nejenom, že to je teorie, že čím je víc včelstev, tak se logicky víc šíří choroby, a tady to máme jako podtržený, ale ve chvíli, kdy měli tam i mor včelího plodu, a tam se to nepotvrdilo, i když šli po okresech, tak tahle ta choroba, já nejsem veterinář a nejsem epidemiolog, tak nejsem schopný vysvětlit, proč ani teda v té publikaci jsem si to, jako, jsem to z ní nevyčetl, proč dvě choroby, které jsou infekční, vlastně se chovají takhle různě. Jo? Tak jenom to tady uvádím, aby jsme jako na dokreslení toho, že to není úplně jednoduchý, že to není úplně černobílý, že ta příroda vždycky to má jako trošku složitější a ukazuje nám to, že jako tomu ještě pořád jako všemu asi do hloubky nerozumíme. Asi tomu nerozumějí ani ty Švýcaři, kdyby tomu rozuměli, měli pro to rozumné vysvětlení, tak ho tam napsali, abych vám ho teďka tady mohl jako sdělit, ale nemůžu sloužit. Takže co oni teda navrhovali, udělali takový experiment, že měli 10 úlů, který byly metr od sebe a byly všechny stejně barevný, a měli všechny teda ten vletový odbor, to česno měli všechny jedním směrem. A pak těch samých 10 úlů měli různě barevný. Dali je takhle do kruhu, aby byly těma vletovýma otvorama od sebe a byly od sebe 10 metrů. A v té chvíli, když potom sledovali, to se dá dneska sledovat, protože na ty včely se dá dát ten odrážeč toho radaru, že jo? Takže se dají jednotlivý včely sledovat a dá se sledovat teda i přes elektronické zařízení, kam oni lezou, jestli lezou do svého úlu nebo do cizího. Tak při tomhletom uspořádání máte ten drift, to znamená to bloudění těch včel, že se netrefí do svého úlu a vlezou k sousedům, tak je třikrát častější. Třikrát častější než tady. Jo? Takže tohle to je možná jako inspirace, jak teda, pokud by se někdo potýkal s tímhle problémem, jak to třeba řešit. Jo? A když se teda podíváme na městské včelaření, tak tam se dneska ukazuje, že i ty města můžou být převčelený, protože jako je v tom mezi tím městským obyvatelstvem je ta záchrana včel, že včely vymírají a že říká se, že Albert Einstein řekl, že když teda vymřou včely, takže do 4 let je po lidstvu, že jo. A Einstein to nikdy neřekl, aspoň se to nikdy nenašlo v jeho těch, ale prostě se to traduje. A tyhle ti lidi, kteří tohle to berou za svý, tak jako v dobrý víře, ve svatém přesvědčení prostě chovají včely na nejrůznějších místech ve městě a řada firem tohleto využívá vlastně, aby ukázali, jak jsou ekologicky uvědomělí, že jo, to je ten greenwashing, se tomu říká vlastně, že se prodávají přes ty včely a tak. A tam se hlavně teda studuje v těch městských oblastech, jak ty včely nebo to převčelení, jaký mají dopad na ty jiný druhy hmyzu. Jo? Takže těch studií o tom, jak ty včely tam vlastně můžou škodit sami sobě, když to já řeknu naprosto laicky ošklivě tady teďka, tak těch moc není, ale jsou. Jsou zase ze Švýcarska. Ty Švýcaři jsem zjistil, že se tím docela zabývají. A ty teda sledovali 12 velkých švýcarských měst. Tady je máme vyjmenovaný. A teď teda vidíme, že ty oblasti nebo ty plochy těch měst měly vlastně rozdělený na takový políčka, to tam za chvilku uvidíme. A na těch políčkách vlastně sledovali, jestli těch včelstev přibývá, nemění se to, anebo jestli jich ubejvá. A vidíme, že ve všech těch městech prostě místa, kde ubejvá včel, tak třeba v Belinzoně nejsou takový místa vůbec. Jo? A v řadě těch ostatních měst prostě jsou v menšině. Takže vidíme, že v městech přibývá včel. Ve všech těch sledovaných švýcarských velkých městech včel přibývá celkově.
A když se podíváme, tohleto jsme v Cirichu, takže tady vidíme, jak vypadal stav v roce 2012. Tyhle ty čtverečky, to je vlastně ta oblast nebo ta plocha, kde teda se chovají včely. A pokud je tady máme škálu, jo, barevnou. Pokud je to takhle krásně zelený, tak to znamená, že ty včely tam mají dostatek potravy, jo, že jim to stačí. A tam, kde je to takhle červený, tak prostě tam máme včely, ale nemáme pro ně tu pastvu v tom městě. A když se na to podíváme, tak zjistíme, že na většině ploch, teda už v tom roce 2012, ta pastva těm včelám nestačila. A ty včelstva, které přibyly za těch 6 let, tak přibyly ve oblastech, kde zase ty včely neměly dostatek potravy. Jo? Takže chováme vlastně ty včely, nebo tady to vyšlo těm Švýcarům, a já to mám na tom dalším slajdu, že ta městská zeleň, tak jak v těch městech je, tak těm včelám nestačila k obživě ani v roce 2012, ani v roce 2018. A autoři teda tam píšou, já to teďka ocituju, je to nová aktivita, to městský včelaření, oni to tak aspoň hodnotějí, a postrádá regulaci udržitelných hustot včelstev. Prostě nikdo se, když se tam někdo začíná včelařit, tak se nikdo vlastně nestará o to, jestli ty včely tam mají vhodné podmínky nebo ne. Prostě bude se včelařit, je to teďka jako v kurzu, že jo, je to ekologický, je to prostě jako hodnocený kladně. Jo, takže tohle to jsou věci, které jsou podle mě taky docela zajímavé. A vlastně, když se na to podíváme, tak zase to není nic novýho. Jo. V roce 68, tenhle ten Gareth Hardin, tady ho máme na fotce, tak ten Gareth Hardin napsal takový esej, není to dlouhý čtení, to je asi na 1,5 stránky, a jmenuje se to Tragedy of the Commons. Commons jsou vlastně obecní pastviny. To znamená, on to připodobnil na obecní pastvině. Představte si, že máte obecní pastvinu v Británii, prostě tyhle ty obecní pastviny by vždycky byly, a tam smí pást každý. Jo, to je všech prostě. A takže všichni tam vyháněli dobytek a všichni teda jako tu obecní pastvinu nešetřili, protože si uvědomovali, že když tam nevyženu ten dobytek já, tak ho tam vyžene soused nebo někdo jiný a oni to stejně spasou. Takže tam všichni posílali, co chtěli, a za chvilku byla ta pastvina zdevastovaná, tak jak to máme tady na tomhletom obrázku. Jo? A to je vlastně takový jako ukáz nebo takový symbol toho, že když máte nějaký zdroj, který je limitovaný, přírodní zdroj, který je limitovaný, a mají k němu lidi volný přístup, tak ho nevyužívají udržitelným způsobem. Prostě splundrujou to, když to řeknu lidově. Jo? A tady vlastně, když se podíváme na to převčelení, krásně je to vidět na té Manuce, na tom Novém Zélandu, tak tam vlastně zase my tady máme nějaký limitovaný zdroj, to je ta pastva pro ty včely. A teď ji teda využíváme neudržitelně tím, že tam v těch včelstev máme prostě strašně moc. A ono to nedopadá, ono to nezničí tu louku, že jo, nebo ten městský park, ale zničí to ty včely, jo. To znamená, ty včelstva, které jako jsou slabí nebo tak odejdou a je po nich. Takže já bych řekl, že bo já jsem si z toho udělal pro sebe takový závěr, a tohle to já říkám i studentům, že když máte nějaký složitý problém, a podle mě jako včelaření není jako se nepotýká s jednoduchými problémy, tak proto neexistují jednoduché řešení. Jestli vám někdo pro složitý problém nabízí jednoduché řešení, tak jsou dvě vysvětlení. První je, že to je diletant, který tomu nerozumí. A druhý vysvětlení je, že to je člověk, který tomu velmi dobře rozumí. A to řešení, které vám nabízí, je výhodný pro něj a akorát vám to neřek. Jo? Takže hmyzí opylovači, včetně včely medonosní, jsou ve velmi složitý situaci. Částečně do toho dostáváme i my díky těm otevřeným nůžkám a snahám zachránit včely v uvozovkách. A jako řešení pro ně jako jednoduchý, já jsem z té literatury nevyčet, ale neříkám, že neexistuje, jo? Protože jak říkám, já jsem v tomhletom jako naprostej laik. Děkuju za pozornost. Takže děkujeme moc za
shrnutí problému převčelení. Tohle to určitě od organizátorů nemělo být o tom, že byste měli přestat včelařit, ale měli byste se zamyslet nad tím, kam ty včely dáváte. Kam? A pokud je teda chcete dát do nějakého prostoru, existují mapy, kde teda jsou zapsané stanoviště, je to v Elpisu a hlavně, aspoň pro mě teď je to taková nejzajímavější věc, je vytváření vlastně nové pastvy. Dá se na to použít i agrolesnický celek, který je taky dotovaný z Evropské unie, takže prostě tyhle ty věci uvažovat a jak je můžu mít rozmístěný a jak je můžu mít rozmístěný. Někdy tenhle rok mi volal pán, že soused se rozhodl, že bude chovat včely, tak nebyl problém, měl tam čtvery, jenže uběhl rok a najednou jich tam měl 20. Jo, takže totální hrůza, on vlastně už nevěděl, co s tím má dělat. Takže je to jenom prostě pro zamyšlení. Jo, pro zamyšlení nad tím, jak kolik máte včelstev a kolik máte pro ní pastvy. Jinak na chatu vlastně byla jenom jedna otázka, ptali se, jestli je lepší mít ty úly dál od sebe, pokud vám to vůbec dovolí prostor. Druhá věc. No. Takže máte někdo nějakou otázku na pana profesora, když to zkoumal? Chat. Nebo chat? Dobrý den, děkuji za velmi pěknou přednášku a já bych se ještě chtěla zeptat na to, co jste říkal na začátku, na tu oplovací krizi. Vy jste říkal, že to nesouvisí s tím, že by počty včelstev klesaly, ale že dramaticky exponenciálně rostou plodiny závislé na včelím opylení. Mohl byste dát nějaké příklady, jak se zemědělství třeba u nás konkrétně změnilo? Proč je stále více plodin, které to opylení potřebují? Děkuji. Já nejsem odborník na rostlinnou výrobu, takže jako to příklady vám asi nedám, ale je to daný trhem. Jo? Ve chvíli, kdy vám přibude tolik, já si nepamatuju jako malý kluk, že by bylo tolik řepky v krajině. Jo? Když jsem jezdil na kole v žlutým tričku, tak jsem byl vždycky vidět, teď je to o přejetí, protože když kvete řepka, tak tam vidět nejste. Jo? Takže si myslím, že to je daný tímhletím, že to je vlastně daný ekonomikou, tím, co, k čemu jsou vlastně, protože třeba ten zemědělec ví, že řepku prodá vždycky. Že jo, jako tam nemá s odbytem problémy, s jinýma plodinama problémy má. Zmizely nám plodiny, které byly třeba pícniny pro chov skotu, že jo, protože skotu ubylo dramaticky. To znamená, tohle to všechno ubejvá nám orný půdy, třeba taky, že jo, protože zastavujeme skladištěma, supermarketama, šmoulýma domkama a vším tímhletím, že jo, zastavujeme teda ornou půdu. Takže tohle všechno tam prostě hraje roli a dneska ten zemědělec vlastně je, ho drží pod krkem odběratele. Jo? To znamená, jestli to od vás koupí a za kolik, tohle to všechno určuje, co budete sejít. Takže konkrétní plodiny, jako bych říkal, jak se změnily výměry těch plodin, jako myslím, že všichni asi si, jako, že se mu budete souhlasit, že řepky tolik nebejvalo. Když já jsem byl malej hošík, tak teda rozhodně ne. Jo. A to je politický rozhodnutí v podstatě. Já jsem se bavil na Mendlové konferenci se Zdeňkem Klímou, který vlastně má včelstva teď v Bílých Karpatech a říkal, že letos měli jako naprosto zoufalou pastvu, jako prostě vůbec nic nebylo. A já mu říkám, ale tam máte plný louky jako květů a to. A on řekl, že vlastně ty zemědělci, který chovají ten dobytek nebo který dělají sena, tak vlastně tu trávu sečou před vykvetením nebo než to kvete, protože je to prostě výživnější, což mě strašně překvapilo. Takže vlastně to nenechá nikdy vykvíst a prostě to sečou před tím květem. Další otázka?
Dobrý den, Petr Dolenský. Já mám dotaz, je to mimo vaši odbornost, ale třeba budete vědět, že jste zmínil vlastně tu regulaci, nebo respektive chybějící regulaci ve Švýcarsku. Tak jestli jste jako během teda nějakého vašeho zkoumání jako nenarazil vlastně nějaký příklad vlastně jakoby regulace, jo? Že já vlastně osobně jsem byl i na nějakém tady panelu nebo pracovní skupina jakoby včelaři na magistrátu a hodně jsme to tam jako řešili, ale vlastně chybí nám jakoby nějaký jakoby příklad vlastně, jak tu regulaci jako zavíst, jo? Aby to ty lidi jako nepoděsilo a tak dále. Tak díky. No, nevím, přiznám se, že já jsem nenarazil. Jediné, co měli ty Novozelanděni kolem té Manuky, tam, a to byla dohoda, jestli jsem to správně pochopil, tak to bylo jako taková gentlemanská dohoda, že takhle se budeme chovat a taky se to nedodržuje. Jo. Ale nevím. Další otázka nějaká? Keď dovolíte, tak niektoré konštatovania. Moje meno je Juraj Toporčák, ja sa venujem tým včelám už asi 40 rokov, takže ja by som chcel len niektoré veci tu ako prihrať. Čo sa týka, tak ideme odzadu o to mulčovanie. To je najväčší problém napríklad aj na Slovensku, pretože skôr, jak skutočne ide do kvetu, tak to skosia a zmulčujú. A práve v oblasti a včelári, kde by to mohli využiť, tak to žiaľ Bohu, to je pre nich jeden z najväčších problémov. Potom máte poľnohospodárstvo zase. Skutočne tá repka akože je veľa. Myslím, že Česká republika je na prvom mieste, čo sa týka percentuálneho zastúpenia ornej pôdy repky. Slovensko je na druhom mieste. Áno, je to veľa. Ale pre tie včely poviem pravdu, že až taký veľký akože význam nemá. A to je jedna vec. Ale druhá čo je tak tam, kde sa repka hlavne pestuje, je agát, ktorý je silný aj v Českej republike, ale aj na Slovensku, hlavne v tej maďarskej a moravskej oblasti. A to sú veľmi háklivé v podstate rastliny, pretože keď vám nevidie rok, tak nemáte v podstate vôbec agát. A potom vám zostáva už nejaká repka, hej, na ktorú si donesú akože včelári, a on už veľa toho v podstate nevie dostať. To znamená, že trošku aj opatrne v týchto veciach. Jednu poznámku by som mala, aby ste si začali aj uvedomovať, a je to to, že ako náhle by ste chceli znižovať počty včelstiev napríklad Českej republike alebo Slovenskej republike, stane sa jedna veľmi zaujímavá vec. V podstate my sme ešte ako tak sebestační podľa rokov, ale Európa nie je sebestačná. A okamžite vám vyplnia priestor v podstate tzv. Medy, áno, tie fejky, ktoré sem prichádzajú vlastne do Európskej únii a dostávajú sa vlastne ku konzumentom. Okamžite vám to budú tam zaplňovať. To znamená, že keď ešte napríklad na Slovensku my máme od tých 10, niekedy 8, niekedy 15%, to je veľmi veľa, v priemere straty včelstiev, na to ešte nie sme ani, myslím, v Českej republike, ani Slovenskej republike tak zle. Hej. To znamená, že jasne, Amerika 40%, nie Amerika, Kanada 35%, hej, a tak ďalej. To sú krajiny, človek si predstaví akože Kanadu, a proste tam sú také veľké straty včelstiev a v iných európskych, západoeurópskych krajinách. Áno, to znamená, že áno, súhlasím svetovo, ale trošku treba aj takýchto trošičku dimenzí. To o medo hovorím a nie o tom, o tzv. Tých. Takže ďakujem. Bych byl rád, aby jsme si to jako v žádném případě bych nevolal potom, aby se snižovaly počty včelstev. Jo, tady jde spíš o to, jestli opravdu lokálně, což ukázali i ty Švýcaři, to nemáme, jako někde, mohli by být někde jinde. Jo. Ale jako, když chtějí potom všichni včelařit na jednom místě, tak to si myslím, že je ten problém, o kterým já jsem teda, jsme se dohadovali, že takhle to budeme mít pojatý. Ano, takhle to bylo myšlený, že určitý lokality jsou převčelený. Tak, kdo další, má někdo nějakou otázku? My jsme tady měli přednášky, které byly zaměřený na konkurenci včel a samotářských včel.
tím, že ve městech ty samotářky mají nezastupitelný význam, protože jsou schopný opylovat i při nižších teplotách, tak jsem se zaprvé chtěl zeptat, jestli k tomu nějaký materiály vaše taky jste nastudoval zrovna, nebo jestli tohle jste zrovna neměl v zaměření té přednášky. A za druhý jsem se chtěl zeptat, já jsem měl takovou, to se týká čmeláků, zkušenost, že po válce, jak byl všude hlad, tak se nepěstovaly pejskové a kočky a bylo spousta myší všude. A ty myši udělali v zemi spousta děr, všude byly samé díry a v těch dírách byli čmeláci. A těch čmeláků bylo obrovské množství po zahradách a bylo jich víc než teď. A tím od té doby, co jsou tady kočky, tak ty myši a potkaně mají těžší život. A na zahrádkách nevidíte žádnou díru po myších. V Praze, mluvím o Praze. A jak potom se ty čmeláci mají množit, když jim neuděláte sám čmelín, což tady někteří z nás tady taky dělají, že chovají umělé čmelánky, tak jenom, jestli byste k tomu mohl něco vtipného poznamenat. Tý první děkuju. Otázce, já jsem to schválně, jako ty literatury o tom, že včela medonosná konkuruje jiným druhům hmyzích opilovačů, já jsem pořád zvyklý říkat opilovačů, nenaučím se říkat opilovatel, prostě jako nedonutíte mě, jo. Takže toho je opravdu v obrovském množství. Jo, já jsem říkal, že i třeba ty města, že tam je opravdu velký počet prací, který to sledujou, jo, takže jako tam opravdu je ty literatury hodně. Jak včely konkurujou sami sobě, tam už se to hledá podstatně hůř, ta literatura, a jsme si s panem Šimonovským něco přeposílali, protože opravdu jako tam je ty literatury podstatně méně. A přišlo mi, že jako Švýcaři hodně jako si to uvědomují, tenhle ten problém, a řeší to. Jo. Takže to je první. Druhý, já si vzpomínám, když mi psali spolužáci, já mám pořád spolužáky, který teda se živějí poctivě zemědělstvím, ne jako já, který z toho zdrhnul, že jo. A když mi psali, že mají teda přemnožený hraboše na polích, jo. Takže jako, že by bylo málo hlodavců v krajině, aspoň sezóně nebo čas od času je jich až příliš, ale myslím si, že ty čmeláci mají jiný problém, jo. Že jako zase... Těžko, já teda se přiznám, že nevěřím na to, že když jsme zakázali teďka neonikotinoidy, že je vyřešeno. Jako jo. To si politici odškrtli, odfajfkovali, jako, že mají splněno a teď už se budou zase zabývat něčím jiným. Ale prostě to je gordický uzel problémů, který je právě i třeba lokálně různě poskládaný z různých faktorů. A prostě neexistuje proto jednotný nějaký univerzální řešení. A myslím si, že ty čmeláci jsou na tom právě bytý kvůli tomuhle tomu, že vlastně je na ně tlak z více stran a prostě stokrát nic umořilo vola. Jo? To znamená, ten čmelák, jestli dostane tady, nemá úplně optimální podmínky z tohohle hlediska, z tohohle, tak najednou vám z té krajiny vycouvá, protože vlastně jako... tam neudrží. Jo? A ukazuje se, že třeba, když jsou opilovaný stromy, třeba ovocný stromy, jak čmelákama, tak včelama, tak i včely podávají lepší opilovací výkon. Jo? Protože jako soupeři s těma čmelákama, není to úplně konkurence, že by si užírali, ale že vlastně jeden druhýho jakoby šprajcujou a i třeba jako sledujou včely, kam lítají čmeláci. Že jo? To znamená, tohle všechno tam hraje roli. A že nám vymizí čmelák z krajiny, tak jednak nebudeme mít něco opileného, protože něco prostě přednostně opilou čmeláci, že jo. Ale jednak ani ty včely vlastně jako nemusí podávat ten opilovací výkon, který po nich to zemědělství chce. Jo? To jako zase určitě. Jo? Jestli takhle já takhle to vidím já jako naprostej like, jo? Takže můžu se být úplně vedle. Tak máme tu otázku z chatu. Martin Černý, od kolika úlů na 1 km² můžeme včer hovořit o převčelení? Je to otázka spíš na vás, jako v tom, když jste pročítal tu literaturu, je tam vůbec něco takového napsaného?
Já si myslím, že říct číslo, že to by byla největší blbost, jako bychom mohli udělat, protože je to místo od místa. Některé místo prostě unese ty včely, když teda to rozmístíme tak, aby jsme zamezili šíření nákaz a tomuhle tomu. A jinde prostě stejný počet včel bude příliš. A je to špatně, takže já si myslím, že jako ukázali to ty Švýcaři, že, jo, že tam mají velmi odlišný jako hustotu toho zavčelení na poměrně malých územích. To znamená, i na jednom malém place v rámci města, to není kdo ví, jak velká plocha, tak se ukazuje, že někde vlastně máme včel tolik, že se tam uživějí, o kousek vedle už se neuživějí. A je to tím, co se jim tam nabízí a kolik jich tam je. Takže to jsou... Musíme brát tyhle ty dva faktory, minimálně tyhle dva faktory. Určitě mi vyprávěl včelař z Domažlicka, že vlastně musel včely přemístit, protože tam přestávala být pro ně pastva. Jak tam probíhalo zavčelení, tak vlastně, takže je to v podstatě na každém tom včelaři, který si sám musí určit, jestli má smysl teda chovat včely tak, že je bude neustále krmit, i když mu teda opilujou sad, že jo, tak jde taky o to opílení, anebo jestli zkusit to zmenšit, anebo jestli je zkusit přemístit někam jinam. Jo, to je zas můj názor. Tak, myslím, další. Zjišťoval prosím někdo z některých, v některých případech stesků na převčelenost a z toho plynoucí nedostatek medu pro včely a nedostatek medu pro včelaře není způsoben především metodikou včelaření. Ještě tady došlo, zda převčelenost v podobě nedostatku medu. Tady má nějaký překlep. Takhle, jestli to není metodikou včelaření, to asi těžko... Nevím, nebudu si tady vymýšlet, nebudu si dělat... Je to, já myslím, že to je jako sedlácky jednoduchý, buď to tam je jídlo, nebo tam není jídlo, jako jo, to prostě... A jak ty včelaříš, to záleží na tobě... Jako když dokážeš mít takový bestie, který ostatní jako předeženou, načež ještě po cestě vyberou 3-4 úly, tak máš toho medu nejvíc, ano, samozřejmě. Pak tady ještě pán, není tam jméno, je tu nějaká přezdívka. Proč meláky stačí mít bordel na zahradě, dřevní kulnu, hromadu dříví, například přemíra pořádku škodí? Je teda fakt, že já mám na zahradě polní výheň, jestli jste to někdy viděli, to je taková kulatá železná nádoba a čmeláci mi hnízdili vevnitř, v té polní výhni u té pružiny, tam se to šlape, mělo to foukat a to, tak tam mi hnízdili čmeláci, hnízdili mi v kůlně, ano, samozřejmě. Tyhle ty věci, jako se pro ně dají připravit, pro ty samotářky, pro ty čmeláky, každý vlastně na té své zahradě může ty podmínky nějak přizpůsobit, může vysadit nějaký rostliny, který ty opylovače uživí. Já teda na zahradě mám jenom 3 jabloně, nemám jich hodně, ale nestalo se mi, že bych neměl jabka. Každý rok mám jabka. A je to jižní svách, není tam voda, nic moc, ale prostě jabka mám každý rok. Takže si myslím, že to včelaření, pokud někdo nechce mít obrovský výnosy medu a nechce se tím jakoby živit, tím, že bude prodávat med, tak pro ty opylovací služby si myslím, že do 10 včelstev maximum, ale spíš ještě podporovat ty ostatní opylovatele. Další otázka, prosím. Má někdo ještě nějakou otázku? My jsme tady řešili Ameriku, Švýcarsko, já nevím co všecko, ale řešili jsme situaci v Česku, kde hlavní snužkový zdroj je řepka, agát a les. Jo. Že ty lovinama už nemůžeme počítat. Řepka je samosprašná, dělají se hybridy, které moc nemedujou a včely vůbec nepotřebujou. Takže, že by zemědělci se stáli frontu na opylování řepky, to určitě ne. V lesích je situace taká, že největší snužková rostlina je smrk, že jo? Smrk a která dává nejvíc medovice, no tak v mnoha místech už vůbec není, někde jsou třetiny. No a agát, ten potřebuje vlhko a jižní polohy,
takže to tady u Prahy moc nemeduje. Takže během několika let, myslím, že tak 10-15, můžu konstatovat, jako člověk, který to živí, že snůžky klesly na třetinu. Jo? A takže ono v České republice určitě nejsou plodiny na opylování, které by potřebovaly ohromný nárůst včel. To je asi tak všecko. Děkuju. Dobře. Český výzkum na tohle téma já jsem nenašel, takže... Tak má ještě někdo nějakou otázku? Prosím. Takže. Dobrý, takže děkujeme panu profesorovi za úžasné shrnutí. Jdeme na pivo. A ještě jednou říkám, že teďkon je hodně aktuální téma sršeň asijská, bude tu v prosinci, v listopadu budeme dělat konferenci ve Výzkumném ústavu rostlinné výroby a budou to pesticidy a čipování včelstev. Jo, je to vlastně výzkumný program dolů včelského výzkumného ústavu. Takže bude to, je to všechno zveřejněné na těch stránkách. Samozřejmě ten, kdo se díval online, tak by bylo úžasný, kdybyste přispěli, protože všechny tyhle ty věci stojí peníze a ať máme čím zaplatit ty lidi, kteří jsou ochotní nám něco říct. Takže děkuji a příště.